baby, my jsme v tom šíleným skibidi tohle vězení, jak jsme se sem dostali? Sakra, já fakt nevím, Ašvíku, tamhle je prdící strážce. Fuj, on takhle prdí, jo. No, tak se odsud musíme dostat. Jo, tak se za ním jdeme Pojď. podívat. A to musíme tady, u těch. Musíme tady Buď po opatrný, trubkách. Ašvíku, Jo, buď opatrný. Jo, tak tady to musíme takhle ventnout jako v Ty Among Us. blaho. No, tak ty jsi fakt sus. Ty brďo, kdo se to spadl, teď to jako je ve vězení. Ne, baby, já jsem spadl, ahoj. Ne, Ašvíku, jsi v pořádku. Jo, asi to je v pohodě. Lidi, tohle je fakt šílený, tady to je fakt nebezpečný. Dej si pozor, Ašvíku. Jo, dám si Pak pozor. pojď. Jdeme. Lidi, jak se tady to vůbec vyjde do takového vězení? Ašvíku, tady je tlačítko. Tady musíme rozbít. Pojď, Ašvíku. Jo, jdeme, musíme to tady rozbít, abychom se dostali pryč tady toho vězení. No lidi, tam je nebezpečný strážce, dej si pozor. Bacha, on prdí. On se fuj. tě našel. Pozor, on jde za náma. Ne, utíkej rychle, on jde za mnou, on je to fakt blízko mě. Ty brďo, a on i prdí pořád. Fuj, Fuj. to je fakt nechutný, musíme utéct z tohle prdícího vězení. On jde po mně, pomoc, Ašvíku. Baby, já nevím, jak tě teď zachránit, já jsem tady nahoře pořád. On pořád prdí, to tak smrdí, fuj. Baby, my tady musíme nejdřív kliknout na nějaký tlačítko, čím můžeme otevřít Já tu už jsem webku. to udělal, ty nube. Jo. Lidi, tak Ašvík je opravdový noob, ty bláho. Dobrý, jak já to udělám znova. Fuj, on jde za mnou, ten hnusný prdící policajt, co mám dělat? Fuj, Baby, utíkej rychle, rychle, Já už Ašvíku, jdu. čekám tu na tebe. Jo, dobrý, už je to asi v pohodě, už tady jdu po těch trubkách zase. Tak doufám, že tady nepotkáme nějakého skibidi toileta, ten by byl zlej. Jo, jak byl na začátku skibidi toilet, tak teď doufám, že tam tady fakt nebude. Zeptáme se tady paní, neviděla jsi tady kočko skibidi toileta? Tak jo, děkujeme kočičko, jdeme dál. Tady si dej ale pozor, možná to je šílený skibidi toilet. Ty lidi, my jsme tady na těch záchodech, já se bojím, že tady ten šílený skibidi toilet fakt bude, jdeme se Tak podívat. ti první. Ty brďo lidi, tady je nějaká díra. Musíš si Další vzít lopatu. Tak jo, beru lopatu. Fuj, tady si někdo pokatil, Kaž mi fuj, to, baby, jdeme. bossy. Fuj. Ty pláho, kde to jsem? Já Kde se to to fakt jsme? bojím, Ašvíku. Kde to Lidi, jsme, tohle baby, je fakt bossy? šílené. Lidi, to tady je? Fuj. Tady to je asi šílená jeskyně horníka. Doufám, že tu nepotkáme zlého horníka, to by nebylo fakt dobré lidi. Já se bojím. Tady to by bylo fakt špatný rychlo No, Ne, bacha, já dej jsem si pozor. spadl, au. Ne, jsi v pořadě, Ašvíku, ne. Jo, trošku to pálí, no, ale jdu. Musím opatrně tady po tom mostě, to je fakt jako nebezpečný. To je tajemný dungeon skibidi toileta, tak to nevím, jestli se mi tam moc chce chodit. No, ale musíme tam, jestli chceme utíct z vězení prdícího policajsty. Tak jdeme. Ty baby, bossy, ty si mám spadl, pozor. Bacha, obří lávový kámen, ty si pozor, ať ti nepřevádce, Ašvíku. Pozor, už zase jede, pozor, baby, bossy. Jdeme, rychle, utíkej. Ty jsi to přežil? Jak je to možné tady to? On tě zachránil šílený skibidi toilet anděl. Jo, já jsem s ním nejlepší kamarád totiž. Aha, tak teďko tady musíme lézt po tom žebříku, tady tom skibidi toilet dungeon. Tady je šílený strážce. Doufám, Ne, že taky neprdí. Co tady dělá? Tak doufám, že tady ten už jako nebude Ne, prdět, prdící strážce, utíkej. Ne, on jde za náma, zdrhej, rychle. Utíkej, tady jsou dveře otevřené, On mě utíkej. chytil, baby, bossy, on mě chytil prdící Ne, strážce. já tě zachránil, Ašvíku, neboj se. Už Verum Poppyho. On je tady Poppy Playtime, šílený Poppy Playtime. Je to šílený Poppy Playtime, ale teďka nevím, kde je, on se s námi úplně vytratil. Jo, já už běžím, baby, bossy. Už na tebe čekám. Já jsem tady z nějakých šílených schodů, co to se tady děje? Doufám, že tady není nějaký zlý čaroděj, to bych se fakt bál. To by bylo fakt špatné. Tak jdem. Ty brďo, kde to teď jsme? Respawn, no to my potřebovat nebudeme, ne. protože my nejsme žádný noobové, jedeme na No, to je pravda. Ty baby, bossy, co tady děláme? Snad už utečeme z toho vězení. Paní, nevíte, jak se tu dostaneme? Tak jdeme. Tak jdeme, ale Pojď. nejdřív si musíme dát tady Coca-Colu, lidi, dávajte si taky Coca-Colu, protože to je fakt dobrý. No, tak jdeme. Ty bláho, a to je Ty bláho. nebezpečné. Tady to je ve vězení, tak to není normální vězení, ale tady to. To není normální vězení, baby, bossy, tady to je vězení prdícího policisty. No ty bláho. No tak to se musíme zeptat, jak se tu dostaneme asi. Já už tady běžím. Běžím hned za tebou, Ašvíku. To Už jsem dobře, ti úplně v bossy. patách. Nesmíme se rozdělit nikdy. Fuj, ty jsi sprdla, Ašvíku. Já jsem si prdl, promiň, baby, bossy, dováž moc nesmrdí, promiň. To tak smrdí, ty jsi kid. Dál tebe, vůbec se ke mně nepřibližuj. Ne, promiň, baby, bossy, já jsem fakt nechtěl takhle prdnout. No tak dobrý, tak jdem. Počkej, nejdřív tady Ale co to musíme, tady? musíme tady nejdřív ukrát žebřík. Tak jdeme, Tak já už jsem tady ukradl šílenému policistovi žebřík. Tak nebude fakt nasraný. tak jdeme. Pozor, baby, bossy, tady je šílený skibidi kameraman. Bacha, ať nás nechytí. Ne, kameraman. Rychle, utíkej. Ale co se s tím děje s tím žebříkem? Já proč na ně nemůžu vlézt? Ašvíku, co se to děje? Já nejde to šílený prokletý žebřík od Hodry Už Vlčka, jsem nevím, co tam. s tím děje. Tak pojď, ty jsi ale noob. Hej, nesměj se mi, já nejsem noob. Jo, promiň, Ašvíku, já jsem to tak nemyslel. No tak jdeme. co se Tady tady ale děje? šílená ventilace, no tak si dej vybacha, Ašvíku. Pozor, tady je šílená ventilace, doufám, že nás to nezabije a nespadneme tady na ty ostny. No doufám, že neventneme. Lidi, takhle to podle mě musí vypadat jako když jste impostor, tak protože teď mi přijde, že jsme jako v nějaký ventce. No tak rychle jdeme. Tak rychle jdeme, protože já nejsem rád impostor teda. No já radši vždycky hraju toho Innocenta, no. Lidi, napište nám do komentářů vaši nejoblíbenější Robloxu a v příštím videu si zahrajeme. Jo, příště Tak videu pojďme vyzkoušíme dál. a ohodnotíme ji, takže doufám, že to bude fakt jako Sigma. O bacha! Fuj, co mě to zabilo? Mě zabil nějaký šílený bílej prd, fuj. No to jsou ty prdy strážců, fuj. Fuj. Oni je tady pěstujou. Oni tady pěstujou prdy, no tak to je fakt hnusný. Ale počkej, tady dole, tady jsou další. Tady jsou další, my musíme otočit totiž všechny ty kohoutky a potom už tam přestanou lítat ty prdy, tak to jdeme udělat rychle. Pojď tudy, musíme nejdřív nejít. Já se taky umřel, baby, já nechápu, jak se tady to vůbec stalo. No nic, tak jdeme dál. Blaho, já už se fakt bojím, já chci z tohohle vězení fakt už pryč. Jo, Já nechci, aby mě tady odchytl nějaký Sigma a zabil mě. Jo, to vězení je fakt nebezpečný, baby, já se tě fakt nedivím, jako. No tak jdeme, já už jsem v další ventilaci. Ty bláho, tak tady asi tímhle vedou ty prdy, ne? Ukaž mi to? No fuj, tak tady určitě ty prdy vedou, protože to tady pěkně smrdí. Fuj, tak jdeme. O bacha, šílený Co se vent.
děje? Tady to je šílený event, kam nás to vede? Baby boss, já se fakt bojím teďkonc. Neboj, to zvládneme, pojď. Ty brďo, ale tak jako to je fakt šíleně rychle. Bláho, ale lidi, kdy už je konec. Ty bláho, kam musíme jít? Tady nás to vypustí na Já jsem umřel. Ne, neumřel si baby bossy, jenom moc rychle padáš. Dobrý, už jsme vevnitř, tak pojď. Ty ale furt tady chodíme v nějakých ventilacích jak impostoři. Šílený prdící kuchař! Fuj, zase v prdí, no tak to je fakt nechutný baby boss. On si mě všiml, pomoc. Mě se taky všiml, musíme utéct. Rychle do kantýny, musíme si Ne, vzít fudzuku. On na mě hází nějaký prdící jídlo. Fuj, tak to je fakt nechutné. To je fakt nechutné, musíme si vzít tady tu bazuku a rozstřílet ho. Tak jdeme. Fuj, prosím, Už ho nech mě, střílím. nech mě. Já ho už taky střílím. On je tak silný. On je velmi silný, Gary the Chef. On určitě vypil nějaký silný potion. Among Us Potion ve 3 ráno si vypil, proto je tak silný momentálně. Pomoc, Ašvíku, on už jde na mě a já nevím, jak se mu vyhnout. Jo, zabil jsem ho, baby bossy, jsem rád. Zabil jsem ho taky, dobrý, jdeme a rychle utíkáme. Jdeme rychle utíkáme, zabili jsme toho nejšílenějšího prdícího kuchaře. Snad nás neuslyšel nějaký cílený strážce a nezabije nás, tak jdeme, pojď. Šílená skluzavka, ne. Ne, šílená zkuzavka, co to je, my jedeme 1000 km za hodinu, co se to děje, baby bossy? Já to přežil. Ty krásu, jak to letím, co se to děje? Dobrý, jsem tady, baby bossy, to jsem fakt rád, že jsem to přežil tady to. Ty bláho, já už jsem se o tebe vážně bál. Tak snad nejsi žádný noob, ne? No, nejsem žádný noob, to jako, co se to o mě myslí, baby bossy? Ne, to bys to o tobě v životě nemyslel. Lidi, dejte like a odběr a do komentářů napište, jestli Ašvík je noob nebo ne. No, tak to doufám lidi, že napíšete, že velký noob nejsem, protože já fakt noob nejsem, jediný noob tady je baby boss. Ne, to vůbec není pravda, já nejsem noob, odvolej to hned. Ne, neodvolám nikdy. Jsem na tebe vážně naštvaný teďka a utíkám bez tebe. Ne, neutíkej bez mě, prosím, baby bossy, to tak nemyslel. No dobře no, tak teďka ti to prominu. Tak jdeme a dej si pozor, ať to neopustíš. Ty brďo, co se to tady děje, baby bossy? Já se tu zasekl, Ašvíku. Já se taky, baby bossy, co mám teďkonc dělat? Myslíš, že se mám zabít? Ne, to zvládneme. Co mám dělat? Hahaha, ty jsi ale noob. Hej, nech toho! Ty jsi ale noob. Tak pojď, Ašvíku. Baby bossy, já si tady stavím cestu k tobě. A ještě... Musíme se odsud lidi, tam je šílený mechanický robot a já nevím, jak se mu vyhnout, lidi, já se fakt bojím. Lidi, co to je? To je šílený prdící mechanický robot, jak se ho máme zbavit? Musíme na ně házet burgery, aby jsme ho zabili. Budeme na něj házet burgery, jdeme na to. Ne, on už jde po mně, Co se bojím, děje? Ašvíku. On má velký rotačák jako tady ten Speakerman, jak to je možný? Ne, tady ten Speakerman. On po mně střílí, co se to děje, to je neskutečný. Já Ne, jsem zničil on je jednu tak ruku, baby rychlý. bossy. Já taky, už ničím tu druhou. On po mně jde Jo, ultra zabil silným jsem ho. rotačákem, ale zabil jsem ho. Lidi, já to jsem fakt šťastný, že jsem zabil tady toho šíleného prdícího robota. No tak jdeme. Tady je auták, už na nás čeká, tak pojď. Ty brďo, tak takovýhle velký auto jsem ještě nikdy neměl, lidi, napište do komentářů, jestli by se takovýhle auto taky přáli. Tak jdeme. Tak, konečně jsme se odsud dostali. Ty bláho, to trvalo tak dlouho, lidi. Jo, tak to jsem fakt rád, že jsme z tady toho vězení utekli, protože to bylo jako fakt hnusný vězení tady to. Tak jdeme, teďka jsou tady nějaký šipky, tak doufám, že už to vede do nějaký tajný základny. Jo, No tak se. uvidíme, lidi. Ty vole, my jsme tady v nějaký poušti, tak jako doufám, že tady na nás vybavne nějaká prdící mumie, to by bylo fakt hnusný. No, baby bossy. já doufám, že tady nebudou nějaký SCPčka silný. Tak já už tady skáču teda nahoru a jsem zvědavý, kam se Já už jsem dostaneme. tady, je tu nějaká velká helikoptéra, ty bláho, to je jako od Batmana. Počkej, já se potřebuji podívat na to taky. Ty bláho, co to tady je? Lidi, jestli chcete mít takovouhle helikoptéru, tak dejte like a napište do komentářů, chci helikoptéru. Tak jdeme, ty bláho, to bych si ale přál. Ty bláho, tak tady je to fakt šílená helikoptéra. Ty lidi, my už letíme asi na měsíc, co se to děje? Tak doufám, že nás tady nezabije nějaký šílený tajemný skibidi toilet. Ano lidi, my jsme vyhráli tady to, utekli jsme. No konečně, hele, ale tam je nějaký šílený portál, tak jdeme do něj. Jdeme se podívat do šíleného Skibidi portálu, doufám, že nás to portne do Skibidi země, kde budou tady ten speakermani. No a doufám, že tam nebudou zlý toalety. Tak pojď.